Dnešní doba přeje experimentům a každý člověk si může vybrat, jaký životní styl si zvolí. Někdo preferuje tradici, jiný tíhne k alternativnímu způsobu života. Domácí porody patří k tématům, o kterých se mluví. Stále více žen chce své dítě porodit doma, v soukromí, místo v anonymní porodnici. Jenže ne vždy probíhá všechno idylicky. Když nastanou komplikace a porodní asistentka je nedokáže řešit, jde doslova o život. Žalobkyně Lenka o tom ví své, jenže Lenka dnes není u soudu kvůli porodním komplikacím. Lenka se soudí proto, že přišla o milovaného manžela. A to právě kvůli porodní asistentce. Dobrý den, děkuji, posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci žalobkyně Lenky Žoudlíkové, rozené Nedavaškové, proti žalované Magdaléně Davidové o žalobě o nemajetkovou újmu a duševní útrapy podle paragrafu 2956 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní žalobkyně, postavte se. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji ráda pozměnila či doplnila? Ano, na žalobě trvám. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Lenka je povoláním farmaceutka. Odjakživa ji zajímala alternativní medicína a přírodní léčiva. Když se rozhodovala, kde porodí své první dítě, váhala jen krátkou chvíli. Volba padla na domácí porod. Lenka dlouze vybírala vhodnou porodní asistentku, až jí do oka padla sympatická Magda. To ale nevěděla, jak fatální chybu udělala. Ta ženská se ze mě dělala snad srandu, já jsem nic nezanedbala. Zatím si naprosto stojím, jako. Svý práci jsem dělala naprosto skvěle. Paní žalovaná, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k podané žalobě? Souhlasíte? Nesouhlasíte? Nesouhlasíte. Děkuji, můžete se posadit. Magda je porodní asistentka a svou práci miluje. Narození dítěte považuje za zázrak a je šťastná, že mu může být přítomna. Svoji práci dělá svědomitě a jak nejlépe umí. Proto ji mrzí, když si některá z žen stěžuje, že vše nebylo podle jejich představ. Teď ale nejde jen o stížnost nespokojené maminky, teď už jde o víc. Magda se nehodlá vzdát. Ta ženská je naprostá amatérka. To, co ona napáchala za škody v naší rodině, tak takhle to rozhodně nenechám. Tohle si ona odpiká. Paní doktorko, předneste žalobu. Vážený soude, žalovaná způsobila žalobkyni škodu tím, že nevykonávala své povolání dostatečně svědomitě, když neinformovala žalobkyni o veškerých rizicích domácího porodu. Žalovaná měla žalobkyni informovat nejen o zdravotních rizicích, ale také o rizicích, které jsou spojeny s narušením rodinného, partnerského a sexuálního života. Žalovaná toto však neučinila, nejednala s náležitou odborností a neúplnou informací způsobila žalobkyni škodu. Proto žalobkyně požaduje zadosti učinění za způsobenou újmu a duševní útrapy spojené s rozpadem milované rodiny, odchodem manžela, narušeným sexuálním životem a traumatem ve výši 200 tisíc korun. Z naší strany vše. Tak, děkuji vám. Tak, paní žalobkyně, paní Žoudlíková, postavte se. My jsme vyslechli z úst vaší právní zástupkyně celou žalobu. Ráda bych, abyste se k ní osobně vyjádřila. Prosím. Tak děkuji. Já to takhle prostě nehodlám nechat. Tahle ta ženská, kterou jsem si zaplatila, tak odflákla, doslova odflákla svoji práci. A já teďkon kvůli ní a tomu všemu, co způsobila, tak jsem ztratila rodinu. Rozpadlo se mi manželství a všechny vyhlídky do budoucna, které jsem měla, tak prostě se rozplynuly jak pára nad hrncem. Požaduju, aby se mi omluvila a zaplatila 200 tisíc korun za protrpěnou újmu. Můžete soudu stručně a jasně říci, co se vlastně stalo, o co jde, o co se jedná? Jedná se o to, že já jsem vlastně otěhotněla. A už od začátku těhotenství jsem přemýšlela, jaký typ porodu zvolím. A protože jsem takový ten přírodní typ, mám ráda přírodu a tíhnu vlastně k přírodním produktům, tak jsem se právě rozhodla, že porodím doma. Dobře, kdo vás na tuto myšlenku, na tuto ideu přivedl? Přivedly mě na ní hlavně moje kamarádky, které mě hodně ovlivnily
protože říkali, že právě s tím domácím porodem byly spokojené, že to prostě je, že to má svý kouzlo, prostě rodit doma. Dobře, předpokládám, že jste se dostatečně informovala o způsobu takového porodu doma. Připravovala jste se nějakým způsobem? Tak připravovala jsem se tím stylem, že jsem hledala na internetu různé informace, účastnila jsem se mnoha diskuzí, určitě jsem docházela i do našeho klubu matek. A právě, že nejdůležitější bylo najít si porodní asistentku, která mě na ten porod měla připravit. Dobře, a jak jste tu porodní asistentku tedy vyhledala? Taky jsem ji hledala na internetu. Měla jsem původně asi 5 žhavých kandidátek a nakonec jsem si bohužel vybrala tuhle. Bohužel. Proč jste si vybrala zrovna tuto porodní asistentku? Měla nejlepší reference nebo z jakého důvodu? Právě, že neměla. Rozhodlo to, že my jsme se potom sešli asi měsíc na to a vlastně jsme si jakoby sedli. Sedla mi prostě jako člověk, vypadala, působila profesionálně. Ona vlastně jakoby ty informace sice nebyly, teď už to vidím, že nebyly kompletní, ale jako člověk můžeš, ale působila sama hrozně profesionálně. Ale takže to je tvoje chyba. Ale nepřiznala mi, že pro začátečnice. Ptala jsem se, jestli má praxi, ona mi říkala jo, že má praxi. A tak jakoby nechtěla si bavit do detailu o tom. Tebe praxa ani nezajímala, tebe nezajímala vůbec nic. Prostě ty mlč, ti říkám. To je pak. Dobře, takže dostaneme se konkrétně k tomu porodu. Ten tedy nedopadl podle vašich představ. Řekněte konkrétně, co se stalo. Tak u toho porodu došlo ke komplikacím, došlo k vážným komplikacím, takže nakonec jsem vlastně stejně porodila v porodnici. K těm komplikacím došlo z důvodu zanedbání péče při no tom jistě, porodu? No jistě, ona úplně odsláhla. Tak to si snad ze mě děláš srandu, ne? Úplně začala zmatkovat. Tady ty prostě komplikace jsou úplně běžný u domácích jasně porodů a to jsem ti říkala, to ti řekne úplně každý. A to jasně, ti řekla i v porodnici, tak tady nevymýšlel, laskavě, ano? Jediný, kdo si tady vymýšlí, seš ty. Dítě, a ty seš v pořádku, to tady A cože, dítě, jsem v pořádku, že jsi nám rozbila celou rodinu? Ale to je věc druhá a to je tvoje jaká chyba, chápeš? Ale za to nemůže, že se ti rozpadlo manželství. Jo, jasný, to nemá určitě vůbec nic společného, chápeš to? To má teda společného. Taky normální? Naprosto normální. Pane bože. Tak, paní žalovaná, postavte se. Jste se zeptala, jestli je normální, já vám sdělím, co je normální u soudu. U soudu je normální pouze odpovídat na otázky, které dostanete od soudu či od právních zástupců. V tuto chvíli pouze zdržujete, vyrušujete, je to nevhodné. Ale se to nedá, tady to já s vámi nebudu diskutovat, paní žalovaná. Dostanete prostor, nemějte obavu. Posaďte se. Díky. Takže, paní žalobkyně, dítě se nakonec tedy narodilo zdravé. Samozřejmě. Ano? Ano, samozřejmě. Vy žádné zdravotní komplikace nemáte? Ne, ne. Já i holčička jsme v pořádku. Tereska je zdravé, krásné miminko. Je moc hodná. Má radost toho, že tady je s náma na tom světě. Dobře, tak řekněte mi, co řešíme? No, řešíme to, jaké ten porod, jaké vlastně následky nesl. Jaké následky? Buďte konkrétní, prosím. No, že kvůli tomu, že ona mi neposkytla kompletní informace, ale neřekla mi o tom, že když u porodu bude přítomen můj manžel, takže se může stát, že ztratí touhu, že přestane o mě úplně jevit zájem, že se mi kvůli tomu rozpadne manželství, že se mnou přestane spát a že si najde milenku. Dobře, takže začneme úplně konkrétně. Váš manžel byl u porodu. Ano. Přestal mít zájem se s vámi intimně stýkat po tom porodu? Ano, přesně tak. Dobře, dostali jsme se tedy k důvodu a k těm následkům, o kterých jste hovořila, kterým já jsem tedy moc nerozuměla. Dobře, tak. Takže můžete to rozvést? Po tom porodu vlastně to bylo tak, že manžel se mnou asi tak 2 měsíce, 3 měsíce nechtěl spát. Já už přesně nevím, jak dlouho to bylo. A tak jsem to přičítala tomu prostě porodu, že jako se to prostě stává, že než se to všechno jakoby zase dá do pořádku. Ale pak už mi to prostě celý přišlo divný. A nakonec jsem se dozvěděla, že má milenku a nakonec se mnou prostě rozvádí. Jak stará je vaše dcera? Tedy jak dlouho je to potom porodu? Tereska je 8 měsíců. Dobře. A z jakého důvodu se tedy váš manžel s vámi chce rozvést? No, protože si našel milenku, znovu se zamiloval. Vy jste podala žalobu na paní žalovanou z důvodu, že neprovedla ten porod, nebo že ten porod neproběhl podle vašich představ, že máte nějaké následky ve vašem vztahu. Z toho důvodu žalujete paní žalovanou? Ano, žaluji z toho důvodu, protože podle ní bylo všechno růžové, podle ní bylo všechno úžasné. A jak domácí porod je nejlepší, jak nemocnice jsou strašný. Proto ji žaluju, protože ani mi neřekla o tom, volba, že bože, když byla to moje volba. No, tak co se tady stěžuješ potom, ale? Jo, ale ty jsi mi řekla, že je to úžasný, že to je nejlepší, že prostě v porodnici rodit ani nemám. Neřekla jsi mi o tom.
že mýho manžela, že můžu o něj přijít, protože když bude přítomen u porodu, že o něj můžu přijít. Protože o mě přestane jevit zájem, protože ho to traumatizuje natolik. To je tvoje volba, to je tvůj manžel, ty přece musíš vědět. Ale je to moje volba, ale ty jsi mi to měla říct. To je tvoje věc. Byla to tvoje povinnost, rozumíš? Paní Žoudlíková, paní Davidová, buďte tak laskavé, uklidněte se. Já jsem vás nechala hovořit, protože konečně padly nějaké relevantní důvody, proč podáváte tuto žalobu. Vy viníte paní Davidovou z toho, že vás neinformovala o tom, že vašeho manžela, pokud bude přítomen u porodu, ten porod může v důsledku natolik traumatizovat, že o vás jako muž ztratí zájem. Toto je celá vlastně v kostce celý důvod této žaloby? Ano. Takže vy se domníváte, že váš manžel se s vámi přestal intimně stýkat, protože došlo k tomu traumatu, o kterém jsem právě hovořila. Ano? Přesně tak, ano. Potom se musím zeptat na další otázku, tedy z toho důvodu si našel nějaký mimo manželský vztah? Že o vás tedy ztratil zájem z toho důvodu? On má v tuto chvíli milenku? Já si myslím, že ano. Myslím, že bude někde jinde. Dobře, paní žalovaná vás o takovýchto rizicích vůbec neinformovala, ano? Že ne. Tedy pokud přijde váš manžel k porodu, nebo pokud bude přítomen u porodu? Ne. Může dojít. Mluvila o rizicích, jakože se můžou nastat komplikace, že se to může stát a že můžu nakonec třeba porodit v porodnici. Ale o tomhle mi rozhodně vůbec neřekla. O psychických traumatech manželů u porodu vám? Neřekla nic. Neřekla nic, dobře. Děkuji vám, bude mi to stačit. Můžete se posadit. Pane doktore, prosím, vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, má mandantka žalobu striktně odmítá. Paní žalovaná klientku o všech potenciálních komplikacích a riziku informovala, takže paní žalobkyni žádná újma zaviněním mé mandantky vzniknout nemohla. Žalovaná jednala v souladu s Mezinárodním etickým kodexem porodních asistentek a sdílela s žalobkyní příslušné poznatky vedoucí k jejímu informovanému a dobrovolnému rozhodnutí. Žalobkyně by proto měla přijmout důsledky své vlastní volby. Situace, která nastala u jejího porodu, může nastat i v případě porodu probíhajícího v nemocnici, pokud je mu přítomen i partner. Žalovaná tudíž nenese žádnou vinu za rozhodnutí žalobkyně či jejího manžela. Děkuji. No ale aspoň v té porodnici by mi řekli, že když tam bude můj manžel přítomen, že ho to může nějak traumatizovat. Jseš natvrdla nebo co? Tak, paní Davidová... Každýho kolba se tam přijde svýho manžela. Paní Davidová, postavte se... Ani tam. Prosím, máte prostor, můžete se vyjádřit k žalobě. No já se tomu nemám jak vyjadřovat, tak tady zaznělo v žalobě, tak já jsem absolutně nevinná a tohle obvinění absolutně absurdní jako. Dobře. Já nenesu žádnou vinu za to, že jí se rozpadlo manželství. Dobře, jako. Takže začneme konkrétními otázkami. Informovala jste paní žalobkyni o tom, že může dojít k nějakým rizikům? Samozřejmě, že jsem jí informovala, jako já musím informovat každou moji klientku o tom, že porod jako takový v domácím prostředí je komplikovaný a kdy to je její volba, to byla její volba. Já za to nemůžu, ale o všem jsem jí absolutně informovala, úplně o všem. O všech rizik. Rizicích domácího porodu jste ji informovala. Ano, když jsi naprostá amatérka, prosím tě. Tak přesně vybírala. Paní žalobkyně, jak jste sama slyšela, se domnívá, že jste jí nepodala veškeré informace. Ale veškerý, tak jako já nevím, jako pojem veškerý, to jako abych jí řekla, že za půl hodiny bude hořet v baráku, jako nebo já nevím, co jí na to mám říct. Si tě nebuď trapná. Já jsem jí řekla veškerý základ, co se u toho porodu týče. Jako porodní asistentka víte, že může dojít k poporodnímu traumatu u muže? A já jsem jí to ale říkala, ale ona byla dost zadumutá, že chce rodit doma, hlavně kvůli tomu, aby tam mohla mít svýho manžela. A jako v porodnici jsem ho víc nemohla, nebo co? Co to měleš za kraviny? Ale ty jsi chtěla rodit doma a já jsem chtěla doma rodit kvůli prostředí. Že chlapy jsou trošku jiný, že to neko nemusí na tom tohle. Ne, miláčku. Takhle to teda nebylo. Vy chcete soudu sdělit, že tedy nenesete vůbec žádnou zodpovědnost, že manžel paní žalobkyně po tom porodu nechce vlastně se intimně stýkat se svou ženou. To jako já s tím nemám nic společného. Já jsem jí to řekla, že chlapy můžou být i jiný a to už na to nenesu žádnou vinu. Dobře, takže z vašeho pohledu jste vůbec nic nezanedbala. Jak vidíte, tak k tomu jakémusi poporodnímu traumatu z důvodu toho, že byl manžel paní žalobkyně přítomen u porodu, došlo. To nepopíráte? Jako nepopírám, ale za to já nemůžu. Jasně, ty za nic nemůžeš, ty se stále. Já nemůžu za to. Jasně. Paní žalovaná, sdělte mi, jak se choval u toho porodu manžel paní žalobkyně? Jestli na vás působil klidným dojmem, nebo jestli byl rozrušený? Byl rozrušený. Jestli byl labilní, nebo jestli omléval? No ne, prostě se na to nechtěl koukat, jako nebylo to něco pro něj, no.
Nechtěl se na to dívat. Nechtěl se na to koukat ani jako... Hovořila jste s ním během toho porodu, že pokud se na to nechce dívat, na to jste neměla čas. Hovořila jste během toho porodu s paní žalobkyní, že manžel se psychicky necítí dobře, že by měl odejít? Jo, jí to nezajímalo absolutně. Já jsem jí to říkala, ať mu dovolí odejít, protože jsem o tom nějak zmiňoval. Ne. Jak nezajímalo? Paní Žalobková, postavte se. Je to pravda, hovořila s vámi paní Davidová během toho porodu, že manžel se psychicky necítí dobře a že by měl odejít? Tak ta ho odpalovala argumentama prostě, že ne, že tam to musí být, že to pro ní hrozně moc znamená. Já jsem se vás teď neptala, teď dostala otázku paní žalobkyně, prosím odpovězte. Ano, informovala mě o tom, ale já jsem to přičítala tomu, že je nervózní právě z toho aktu a manžel prostě chtěl jít jenom na pivo a já jsem ho během poprosila... toho porodu chtěl jít na pivo. Chtěl jít na pivo a já jsem ho prostě poprosila... Dovolila, taky... Já jsem ho prostě poprosila, jestli by se mnou mohl zůstat. Poprosila, jo? Ano. Řekla jsem mu to naprosto normálně. Doma. Řekla jsem mu to naprosto normálně, aby tam zůstal. A nebudu tě tady překřikovat. Jako. Dobře, děkuji. Já jsem dostala informace, na které jsem se ptala. Více spolu nediskutujte. Děkuji vám. Paní Žoudlíková, můžete se posadit. Mně to bude stačit, paní Davidová. Hmm. Děkuji vám. Paní doktorko. Máte otázky k paní žalované? Ano, mám. Tak prosím. Paní žalovaná, prosím, postavte se. Já tady musím říct, že mám za sebou několik porodů, dokonce ten poslední před dvěma měsíci, ale s takhle agresivní porodní asistentkou jsem se ani za jednoho ze svých těch porodů nesetkala. Myslíte si, že byste mohla své chování trochu prodýchat? To byste totiž měla ovládat. Běžte k věci, prosím. To ona neumí. Moje první otázka zní, jak dlouho vykonáváte práci porodní asistentky? 3 roky. 3 roky, to znamená, že i hned po škole jste začala vykonávat práci porodní asistentky, je to tak? Já jsem byla cestovat ještě po škole, jsem cestovala po světě. Jak dlouho jste cestovala? Pokud zhruba tak 3 roky. 3 roky, takže vy jste dokončila studia, poté jste 3 roky cestovala, živila jste se nějak, dělala jste servírku. Dělala jste servírku a poté jste teprve nastoupila do zaměstnání jakožto porodní asistentka. Takže během mezi studií a mezi práci asistentky byla 3 leta prodleva, čili vlastně jste ztratila veškeré poznatky, nebo jste zapomněla veškeré poznatky, které jste se naučila. Ne, to rozhodně ne. Takže znáte i nové trendy v oboru. Samozřejmě. To nám chcete tvrdit. Dobře. Nezlobte se na mě, ale dle mého názoru je vaše praxe naprosto minimální. A svědčí o tom i vaše chování. To také vysvětluje to, proč má mandantka o vás na internetu našla minimum informací a vlastně minimum jakýchkoliv referencí. No tak furt lepší žádný reference, že je špatný, že jo? Můžete nám říct, kolik dětí jste přivedla na svět? 13. No, takže jak říkám, vaše praxe... A co je vám jako do toho? Nikdo prostě začít musel, já jsem říkala prostě jako... Každý má nějakou praxi, nějak začíná, ne? Jo, a tak to aspoň taky nějak na tom začátku. Na to bys nic neptal. No, víte co, já v podstatě už na vás žádné otázky nemám, jenom lituju těch 13 žen, které u vás rodili, anebo možná nelituju, vzhledem k vašemu agresivnímu chování si myslím, že ty porody musely mít velmi rychle. Děkuji, nemám na vás další otázky. Tak, děkuji, pane doktore. Vy máte otázky ke své mandantce? Ano, ovšem. Paní žalovaná, já se domnívám, že míra vaší praxe... skutečně nikterak nesouvisí se skutečností, jestli paní žalobkyni opustil nebo neopustil její manžel. Já bych ale navázal na jiném místě. Prosím vás, řekněte nám, jak probíhal porod paní žalobkyně. No, my jsme se domlouvali tady s paní Lenkou, že až porod vypukne, takže mi zavolá. Ona mi zavolala, porod byl docela rychlej, protože jsem přijela prostě jen tak. A začínali jsme rodit. Všechno probíhalo úplně v pohodě a tohle a... Perfektní. Takže když jste tam přijela, manžel paní žalobkyně byl v té chvíli doma? Zrovna přišel z práce právě a já jsem zrovna byla svědkem takový nemilý hádky, no. A proč se hádali? No, hádali se právě z toho důvodu, že ona na něj strašně tlačila a apelovala, aby byl doma. On právě nechtěl, on právě chtěl jít na pivo a říkal, že přijde, až to bude prostě po všem. Takže nakonec manžel paní žalobkyně zůstal doma? Zůstal, protože úplně bobam... Jakým způsobem mu argumentovala, prosím vás? No, argumentovala tím, že rodí doma z toho důvodu, že chce být v prostředí, kde to má ráda a hlavně, aby tam byl on. Takže nakonec přesvědčila svého manžela, aby zůstal doma, ano? Ano. Navzdory tomu, že on chtěl odejít. No, nechtěl, mě bylo v podstatě i líto, jako. Paní předsedkyně, já se domnívám, že tady bylo prokázáno, že paní žalobkyně opravdu trvala na přítomnosti manžela u porodu, navzdory tomu, že on si to nepřál. Takže
se domnívám, že je na místě, aby nesla také následky za své rozhodnutí a nevinila z toho porodní asistentku. Vážený soude, ale to, že mamandantka trvala na tom, aby manžel byl u porodu, neznamená, že měla paní žalovaná zanedbat svoji povinnost a neinformovat manžela a mojí mandantku ale o tom, jaké trauma může způsobit porod mé mandantky jejímu manželovi. Internet! Pamatuješ si, kolik jsem ti dala peněz? A tady se vůbec nebavíme o penězích, pane bože. Ne. Tak co to tady vůbec zařešíš? To byla tvoje povinnost mi to říct. A když internet. Jsem ti to řekla, neplatím internet, abych tam nakázala tyhle informace. Proto tak, jsem si prvně vyřeším. Paní žalobkyně, buďte tak laskavá, uklidněte se. Prvně vyřeším vaši námitku, ta se zamítá. Mě zajímají podrobné informace k celému případu. Vám, postavte se, paní žalobkyně, udělují pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun. Můžete se posadit také vám, udělují pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun. Pane doktore, máte nějaké další otázky? Na mou mandantku již ne, děkuji. Rád bych položil několik otázek paní žalobkyni, pokud bych směl. Ano, já bych měla doplňující otázku k vám. Pardon. Paní Davidová, mě zajímá ta situace opravdu konkrétně u toho porodu, která nastala ve chvíli, kdy manžel paní žalobkyně chtěl z té místnosti, kde se rodilo, odejít. 5 minut předtím, než jsem přišla já, tak jsem je slyšela, jak se tam hádají, že by byl rád, nebo že prostě na tom fakt trvá, aby si by byl tak hodná a dovolila mu, aby mohl jít na pivo, že u toho nechce prostě bejt, že na to nemá žaludek, že se... Přímo tato slova padla, ano, že se prostě bojí krve, že to nechce vidět, akorát jako ještě u ní, protože by se o ní bál, akorát by to prostě bylo úplně to, strašná situace. Tak chtěl odejít. A ona není strašně, ale že hystericky křičela, že nikam nepůjde, že ho tam prostě chce mít, že chtěla rodit doma proto, aby ho tam měla. Jako profesionální asistentka, pokud jste vyslechla tento rozhovor, pokud jste vyslechla informace z úst manžela paní žalobkyně, že nechce u toho porodu být, proč jste nepřistoupila k tomu, že byste řekla, že může dojít k poporodnímu traumatu na straně muže? A já, jako ta situace byla tak rychlá, a že já jsem se soustředila hlavně na svoji práci. Já tady to nemám v kompetenci do tohohle ještě zasahovat, jako do rodinných tady těch. Dobře, vy jste řekla, že ten porod probíhal rychle, dokážu si představit, ano, že jste se dostala jako jakési stresové situace. Ano. Nicméně stále tady je ta otázka, že jste mohla tedy v průběhu toho porodu... Na začátku, a to snad stačí, jako. Dobře. Jsou dospělí, dobře. Je to její manžel, ona snad přece má vidět sama domost dobře, na co ten chlap má žaludek a nemá, a když jí prosí, že nechce vidět krev, tak to už je pak ale jejich problém. Já jsem se pak soustředila hlavně na svoji práci, což dopadlo samozřejmě dobře. Dobře, mě to bude tedy stačit. Děkuji. Můžete se posadit. Pane doktore, vy chcete vyslýchat paní žalobkyni. Postavte se, můžete začít. Děkuji. Paní žalobkyně, vy tedy tvrdíte, že váš rodinný život je v troskách kvůli mé mandantce. Jste skutečně přesvědčena, že má mandantka mohla předpokládat úplně všechno? Neříkám, že mohla předpokládat úplně všechno, ale určitě mi měla o tomhletom riziku, že se tohleto může stát říct a ona mi o tom neřekla. Má mandantka tvrdí opak, že vám to sdělila ještě v té předporodní přípravě. Nicméně to jste si mohla uvědomit i vy, paní žalobkyně, protože jste dospělá a svéprávná. Navíc, když jste měli nebo jste spozorovala, že máte problémy v sexuální oblasti, mohla jste to řešit trošku s předstihem, třeba si s manželem promluvit nebo jít někam do poradny. Tyto problémy nemusí vždycky končit rozvodem. Jste si toho vědomá? Samozřejmě si toho vědomá jsem. Tomu rozumím, každopádně na vaší špatné komunikaci s manželem má mandantka nemůže nést žádnou odpovědnost. Ale vaše mandantka je porodní asistentka, která tyto informace má předat dál. Já jsem obyčejná matka, která rodila poprvé a víte, co se vám honí v hlavě? Daleko jiný věci, než to, aby mi prostě v hlavě vyvřela myšlenka, nebude mít manžel trauma z toho, že mě uvidí rodit. Chápete? Vy myslíte na něco jiného. Jako, vy nejste žena, já jsem žena. Byla jsem budoucí maminka a věděla jsem, že myslím na jiné věci, abych měla tohle připravený, abych měla dostatek tohodle a tohodle. Ale ona měla přijít a říct mi, hele, dej si na to bacha, jako některý chlapy mají trauma. Neřekla jsi mi to. Já tomu rozumím, paní žalobkyně, nicméně paní žalovaná tvrdí pravý opak, takže tady je tvrzení proti tvrzení a já jsem přesvědčený, že když už získala certifikát k tomu, aby mohla pracovat jako profesionální dula, tak si je dobře vědoma toho, co má lidem sdělit. Podívejte se, jak se chová, Bůh ví, jak ten certifikát získala.
Radši ani nechceme vědět. Paní žalobkyně, tuhle poznámku pouze přejdu a nebudu na ní reagovat. Nicméně k situaci došlo, je taková, jaká je. Vy opravdu věříte tomu, že je v pořádku žádat po někom, aby vaši bolest vykompenzoval, aby to byla má mandantka? Já mám právo na omluvu a odškodnění 200 000 korun za protrpěnou újmu. Jste si vědoma toho, že požadujete 200 000 korun, že je to, pokud by soud i rozhodl ve váš prospěch, vám by to manžela rozhodně nevrátilo a mou mandantku by to zrujnovalo. Přijde vám to v pořádku? Přijde vám to fér? Ano, protože ona mi zničila rodinu a to je nevyčíslitelná hodnota. Vy se dovoláváte práva, paní žalobkyně, nicméně, kdybyste byla předtím schopna víc naslouchat zdravému rozumu a svému manželovi, než vlastnímu egoismu, tak jste se dneska nemusela tady dovolávat práva na cizí účet. Jaký cizí účet? Takže ona mi zničí rodinu a já se dovolávám práva na cizí účet? To je v pořádku? Víte, jakou má cenu rodina? Vím. Nevyčíslitelnou. A já tady chci co? Omluvu a 200 tisíc. 200 tisíc, ano. Ano. Ale za to, že nemůžete ani žádným způsobem prokázat, že vám to neřekla. A ona může prokázat, že mi to řekla? Máš zdravý dítě, všechno, tak co se tady řešíš jako? Mám sice zdravý dítě, no. Ale nemám rodinu. Takhle ten... Mám manžela, který se mnou rozvádí, to nějaký fuchtli. Za to já nemůžu, ale. No, za to ty nemůžeš. Kdybys mi tohle řekla, tak jsem ho klidně nechala jít. Nemusela u toho porodu se mnou být. Já jsem chtěla, aby tam seděl za mnou, aby mě držel za ruku. To pak já mám vědět, že se šel dívat dopředu. To je tvůj manžel, ne můj jako. Paní předsedkyně, já se domnívám, že je zcela zřejmé, že paní žalobkyně se pouze snaží zbavit svého pocitu, nepříjemného pocitu viny za jakoukoliv cenu. A tu cenu by podle ní měla zaplatit má mandantka. Je zcela zřejmé, že se snaží na celé situaci finančně obohatit. Já za nikoho nic neviním, za všechno může ona. Děkuji vám, paní doktorko, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Paní žalobkyně, kdy jste poprvé kontaktovala porodní asistentku? Asi ve 4. měsíci těhotenství. A kdy jste se poté sešli? Tak sešli jsme se až asi měsíc na to, protože ona pořád neměla čas a furt se vymlouvala na něco, jenomže tak já jsem taková, že jako neuháním lidi. Takže jsem ji neuháněla, nechala jsem to prostě bejt. Říkala jsem si, furt je dost času, takže jsme se sešli potom až po tom měsíci. No. A kolik těch informativních schůzek poté proběhlo? Těch informačních schůzek, myslím, že 5, každý měsíc jedna, takže vlastně 5. Takže jste se scházeli celkem pravidelně. Za tuto dobu, co jste se spolu scházeli celkem pravidelně, jste nepojala žádné podezření, že by byla paní žalovaná neskušená nebo no to právě že ne. Praxi. To už jsem říkala na začátku, ona prostě, když se mě ptala paní soudkyni, že jsem to nepoznala, já jsem to nepoznala. Ona opravdu působila jako profesionálka, ona je prostě byla milá, byla hezky upravená, prostě vůbec. Ani jsem nepojala ani sebe menší podezření. A tedy o žádných rizicích nebo o možných rizicích vás tedy neinformovala? Jako asi o něčem mluvila, ale konkrétně o tomhle mi nic neřekla. Podle ní prostě bylo všechno růžové, jakoby a že porodnice jsou strašný a že tohle prostě je skvělý a že určitě jako mi to doporučuje. Takže vás naopak utvrzovala v tom, že domácí porod je ta jediná správná volba, ale zatajila vám dosti důležité informace. Nic. Přesně tak. Na základě kterých jste vlastně vy nyní přišla o manžela a vaše dcerka o svého tatínka. Děkuji, Jana, moji mandantku. Nemám další otázky. Myslím si, že z její výpovědi jasně vyplývá, že paní žalovaná zanedbala svoje povinnosti a dostatečně ji neinformovala o všech možných rizicích domácího porodu. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Romanu Poláčkovou, rozenou Novotnou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastnicím jednání? Tak já jsem tady kamarádka paní žalobkyně a paní žalovanou znám taky moc dobře. Vídáte se s paní žalobkyní pravidelně? Tak vídáme se často, navštěvujeme stejné mateřské centrum a máme stejně staré děti, takže se vídáme denně. Tak co konkrétně víte o porodu paní žalobkyně? No tak já si myslím, že paní asistentka pokazala absolutně všechno, protože je neprofesionální. No jo. Zeptám se rovnou, co víte o manželské krizi paní Žoudlíkové? No to je strašná tragédie. Já teď vůbec nevím, co bude Lenička dělat sama s malou. To je pravda, ty. Tak děkuji, paní svědkyně. Paní doktorko, navrhla jste předvolání svědkyně. Prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji.
Paní svědkyně, mohu se zeptat, kolik máte dětí? Tak mám 3 děti a moje nejmladší dcera je skoro stejně stará jako dcera tady paní žalobkyně. Uh-huh. A vy máte nějakou osobní zkušenost s paní žalovanou? No to mám, tu nejhorší. Tu nejhorší, můžete nám to nějak přiblížit, jak jste to myslela? Jo, tak svoji nejmladší dceru jsem rodila za pomocí asistence tady té paní asistentky a bylo to něco neskutečného. Je to amatérka a díky tomu, že nejsem prvorodička a už jsem měla jeden domácí porod za sebou. To znamená, že předtím jste měla jinou porodní asistentku? Ano, svého nejstaršího syna jsem rodila v porodnici a z toho mám trauma doteď. Mm-hmm. Takže potom jste si našla na další porod nějakou porodní asistentku a ta bohužel nemohla. Změnila, z jakého důvodu se právě chci zeptat, proč jste dceru svoji nejmladší rodila zrovna u paní? Tak tady ta slečna působila velice mile, ale zdání klame. Je neprofesionální a umí jenom okrádat lidi. A vy jste ještě nedokončila předtím tu větu, že vaše původní porodní asistentka? Ta bohužel byla na mateřské, takže aha, nemohla. Tak proto jste byla přinucena si najít novou porodní asistentku. A tu lhářku. Působila na vás tedy paní žalovaná velmi věrohodně a profesionálně, když jste si našla nějaké reference. Uhum. A když jste tedy u ní porodila, tak se chovala nějak neprofesionálně, nebo jak se ta její neprofesionalita projevovala? Tak hlavně nepodává veškeré informace, zmatkuje při krizových situacích, vůbec neví, co má dělat a takhle se nechová profesionálně. No, ty tomu děsně rozumíš, kolka. No tak hlavně, že ty tomu rozumíš, když vykonáváš tady rozumím, funkci. No. Rozhodně. Paní svědkyně, já vám děkuji za váš výslech, protože myslím si, že máte nejenom porovnání s jinou porodní asistentkou, ale také máte už více porodu za sebou, takže vám mnohokrát děkuji za sdělené zkušenosti. Z mé strany je to vše na svědkyni. Tak děkuji vám. Pane doktore, máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Prosím. Paní svědkyně, vy tu tvrdíte, že má mandantka se nechová jako profesionál ve svém oboru. Jaká je vaše odbornost v dané oblasti, prosím vás? Vy jste lékařka? No tak nejsem lékařka, ale snad poznám, lékařka, když se někdo takhle chová v krizových situacích. Dobře, děkuji. Já si myslím, že posoudit odborné kvality mé mandantky může pouze někdo s odborným vzděláním. Ovšem, my tady nejsme proto, abychom posuzovali, do jaké míry je má mandantka nebo není odborník ve své oblasti, ale podle žaloby by má mandantka měla nést vinu za rozvrat manželství paní žalobkyně. Co nám k tomu můžete říct? No tak za všechno může Magda, protože Lence neřekla, že její manžel může ztratit chuť na sex díky tomu, když bude svědkem porodu. Paní svědkyně, určitě vám je známo, že kdysi v minulosti měli muži zapovězený přístup do místnosti, kde rodila žena a asi to mělo svůj smysl. Takže odpovědnost podle mého názoru nese ten, kdo se rozhodoval, ať se mu to líbí nebo ne. Říkám pořád. Ale ona jí měla varovat. Ale já jsem jí varovala, chápeš to? Ty jsi nevarovala. Ty to můžeš vědět, donutila akorát. No, jasně. Určitě jí měla o tom informovat, aspoň něco málo. Vážená paní svědkyně, vy určitě znáte takovou tu historku, o které se traduje, že kdysi přišla z Ameriky. Jedna paní tam údajně vysoudila od společnosti vyrábějící spotřební elektroniku odškodné za to, že v manuálu neměla zmínku o tom, že se v mikrovlnce nesmí sušit kočka, načež to u nebohé zvíře zemřelo, uhynulo, jo? A to je docela ubohý srovnání. Neřešíme technický manuál, ale rovinu přirozené lidské soudnosti a rozumu. A já mohu pouze konstatovat, že má mandantka jako certifikovaná dula zvládla svou práci perfektně, dítě je zdravé a v pořádku. Námitka, vážený soude, ale vy neustále útočíte na naši svědkyni a nemáte žádný důkaz o tom, že by vaše mandantka provedla porod tak, jak ho provést měla. Moji mandantku neinformovala a navíc doktor Cvach byl taky vystudovaný a stejně všichni chodili k jinému lékaři. Vážená paní kolegyně, vaše mandantka v samotném úvodu prohlásila tady před soudem, že dítě je v pořádku a samotný porod proběhl v pořádku. Ale o to se tu nesoudíme. Ale my neřešíme, zda dítě je zdravé nebo ne. My paní doktorko, jestli paní žalovaná nezanedbala svoji péči. Paní doktorko, pane doktore, připomínám, že nemáte slovo, vy jste vznesla námitku, ani jeden z vás mě nenechal na tu námitku reagovat. Prosím, abyste zachovali chladnou hlavu a profesionalitu. Omlouvám se. Já se také omlouvám. Tak, v pořádku. Pane doktore, máte nějaké další otázky k této ryze ženské problematice? Paní předsedkyně, děkuji, další otázky nemám. Děkuji, můžete se posadit. Tak, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se.
Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Vladislava Žoudlíka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Dobrý. Pane svědku, předtím, než úplně začneme, tak já chápu tento váš obranný postoj, který jste zaujal, nicméně vás upozorním, že není příliš způsobilý u soudu, nebo tedy, že to není slušné. Jo. Proto vás prosím, abyste přistupoval ke všemu seriózně. Nemusíte se přede mnou obhajovat, bránit, budete pouze odpovídat na mé otázky, ničeho se nebojte. Co tady děláš? To jsi jako přišel svědčit proti mně? No samozřejmě. Co si děláš srandu, ne? Co si ne? Myslím smrtelně vážně tohleto, protože ten tvůj hněv si tady vybije jako na týhle milý hodný dušičce. Tak to je hodný. Milý hodný dušičce? Pardon, se omlouvám, že se směju, ale... Dělej se trošku, jsme u soudu, jo? No já bych to už měl rád za sebou, tak můžeme nějak pokračovat. Tak, pane svědku, za nevhodné chování před soudem, protože před vstupem do této soudní síně jste byl poučen, jak se chovat, vám udělují pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun. A takto se mnou nediskutujte. Rozuměl jste tomu? Jo. Tak já jsem. Takže v jakém vztahu jste k oběma účastnícím jednání? V jakém vztahu? No tak tady... To je moje. Žena? No tady tu paní znám teda. Dobře, nebo slečno. Slečno. Znám dobře. Dobře, takže vy se... Já přejdu rovnou k věci. Chcete rozvést se svou manželkou, protože u vás došlo k nějakému postporodnímu traumatu? No já jsem utrpěl přímo šok psychicky. A já prostě už... Máte pravdu. Já s ním nespím a nemůžu a nebudu spát. Takže to je přímý důsledek toho, že jste přistoupil k tomu rozvodu, toho, že jste byl tedy... u toho porodu. Byl jsem svědkem toho porodu, že jo, a to na mě udělalo takový psychický špatný vliv, že prostě... Není naděje, že byste si celou situaci rozmyslel? Ne. Už má být ženě oporou, snad u porodu, ne? Držet jí za ruku a dodávat jí sílu. Prosím tě, já jsem ti jasně říkal, to dítě bylo... několikrát jsem ti říkal, že nemám rád krev, že prostě ne, a ty si prostě musíš stát za svým, že jo, jako samozřejmě. A já za to můžu, že jsi se šel dívat dopředu, že jsi neseděl za mnou, nedržel mě za ruku. Dobrý, to ty jsi nehladil mě po takhle, vlasech. Abych se tam šel podívat. Já. No jasně, to ale ona asi, že jo. No to co právě ona, ona ti náhodou říkala, že mě nemáš říkat, co já mám dělat. Já jsem chtěl jít pryč. Jo, ty jsi chtěl jít chlastat. No tak to samozřejmě. No, když já rodím tvoje první dítě. No dobrý, no. Dobře, děkuji vám. Mně to bude stačit. Pane doktore, navrhl jste předvolání svědka, prosím, začněte s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, vezmeme to, prosím vás, zase od začátku. Takže jak jste se stavil k tomu, když vaše žena se rozhodla, že bude rodit doma? No, já jsem byl od začátku proti tomu, jednoduše. Já jsem prostě tohle nezastával, ale mě nikdo neposlouchá. Mě prostě si dělá moje žena, co chce. Já jsem jí řekl, že to je nesmysl. Dobře. Ona prostě... Jo, rodila jsem já, nebo ty? No ty samozřejmě, ježiš. Tak co tady rozhoduješ? Dobrý. Takže vaše žena trvala na svém a nakonec ten porod doma si prosadila, ano? Přesně tak. Je to tak. Dobře, a už to tady zaznělo několikrát, se vás zeptám napřímo. Chtěl jste být u toho porodu přítomen? Ne. Nechtěl? Nechtěl jsem být u porodu. Prostě já jsem chtěl jít do hospody, na fotbal a zase moje žena prostě mě to zatrhla. Klasika. Chtěl jste si to prožít slovo, že jo? Ano, chtěl jste si to prožít způsobem tím tradičním, kdy muž je venku a čeká na zprávu, až jeho dítě přijde na svět. Hodně podobně, ale chtěl jsem přijít samozřejmě potom. Dobře, proč jste teda nakonec zůstal? No protože mi to rozkázala, když vám to tady povídám, že prostě... Rozkázala? Já jsem ti to řekla úplně normálně. Normálně. Šílela! Ty jsi tam úplně hysterčila, no. Prosím tě. Teď jsem měla bolesti! Já jsem musela rodit a ještě uklidňovat tebe, ale to nebyly bolesti z toho. Ne, to nebyly bolesti, jak ty to můžeš to vidět, ty jsi úplná... Postavte se. Tak naštěstí jste nedokončila větu, na kterou jste měla tedy nakročeno, takzvaně. Nedokončila jste, protože jste u soudu. Toho jste si vědoma. Ano. Jste si vědoma také toho, že máte pouze odpovídat na otázky, které dostanete u soudu? Ano. Dostala jste Omlouvám nějakou se. Otázku? Omlouvám se. Dostala jste otázku? Ne. Tak, to víte. Zapamatujte si to. Můžete se posadit. Děkuji. Pane doktore, prosím. Děkuji. Pane svědku, popište nám, prosím, co bylo po porodu. Jak jste prožíval to, co přišlo poté?
po porodu. Tak po porodu to bylo tak, že prostě já měl pocit, že jsem se psychicky rozložil. Psychicky jsem se rozložil a opravdu už jsem se na ní nemohl popravdě, je to hnusný, ale musím to říct, už jsem se na ní nemohl úplně jakoby nějakým způsobem s ní mluvit, komunikovat a přestal jsem s ní samozřejmě spát. Proč? A no, protože jsem to viděl, jak život leze ven a já se zamotala hlava a já jsem z toho byl úplně v šoku. To se odehrávalo ve vaší manželské posteli? Ten porod? Jo, to se odehrávalo v naší manželské posteli a prostě ano. Ta postel byla od jak živa čistá, teď jsem tam viděl tu krev a mě z toho bylo špatně. To znamená, jak jste řekl, ztratil jste zájem o intimní zblížení se svou manželkou, proto jste si našel milenku? Ano. Ano? Ano. Bylo to proto. A po jaké dlouhé době jste navázal ten mimo manželský poměr? No, asi po... Já nevím, já jsem to držel docela dlouho, asi 3-4 měsíce. No, to určitě. Rozumím. A takže svůj další život vidíte jak? No, já vidím svůj další život tak, že já se svou dosavadní teďka, můžu říct, slečnou, bych chtěl založit novou rodinu a začít prostě nový život. Od začátku. Rozumím. Právě když jsi zamiloval, to je ohromný tohleto. No ale já se můžu zamilovat, tak promiň, že na to mám právo. Abych chtěla vidět tu k***u, která tě svedla. Jde, neuš***aj se podle toho chovej, jo? Jsem já. Debilko. Oh. To si děláš srandu. Tak jako věděla jsem, že jsi svině. Ale že jsi taková svině, taková k***a. Ale já nemůžu. Tak, tohle je prostě jste. Jako... Tak... Stane, no. Tak, postavte se. Paní žalovaná, paní Davidová, z vás hovořil pouze afekt, anebo je to pravda? Udržujete intimní kontakt s manželem paní Žoudlíkové? Ano. Vy to můžete potvrdit? Ano. Vy to tady tak velmi jednoduše prohlašujete, ono se to stalo, občas se to stane, můžete dodat, to je život, život píše neskutečné scénáře, řekněme, to všechno můžete dodat. Já pouze konstatuji, paní žalovaná, že o této situaci jste věděla před jedním i druhým i třetím výslechem a v ani jednom výslechu jste tuto informaci soudu nezdělila. Věřte tomu, že toto jednání by bylo mnohem kratší, ušetřili bychom si čas, energii, kdybyste tuto zásadní informaci před celým soudním jednáním příslušným osobám sdělila, to znamená mě či právním zástupcům. Já vám za toto chování velmi tedy nezodpovědné... Že to není podstatný? Jako... Je to velmi podstatná informace, paní žalovaná. Já vám za toto chování a... konstatuji, že to je nerespektování soudu, protože jste zatajila podstatné informace, tak vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Což? Tak, můžete se posadit. Vás se zeptám, v tuto chvíli je to téměř virtuální otázka, nicméně na vysvětlenou pro paní žalobkyni asi by bylo vhodné toto sdělit. Kdyby vás tedy vaše žena tehdy nechala odejít z té místnosti, kde právě rodila, tak byste tuto situaci dle vašeho názoru neřešili? Žádným případě. Nestalo. Kdyby to bylo podle mě všechno, jak já jsem řekl. Jenom jestli to je tím porodem. Nestalo. Jenom jestli to je tím porodem, jestli to není jí, víš? Ne, dobře, to je jenom na objasnění situace, která je mezi vámi, přesně, aby to bylo jednodušší tedy. Tak. No, to můžeš sama, ale. Jak si za to můžu sama? To, že mi teď tady u soudu řeknete, že spolu něco máte? No. Že jste to vy dva, že to je ona? Že ona vzala malý tátu? Ale prosím tě, ale prostě Nikol, se to stalo, Nikol, musíš nevzala, mi trošku pochopení, no. Ta krev tý postele, to bylo šílej. Kdyby si ho poslouchala, tak se tady to ani nemusí stát. Víš, co ti řeknu? Ty seš strašný chcípák. Pane svědku, paní žalobkyně, já vám doporučuji, chápu, že pro vás je to velmi citlivá informace, doporučuji, abyste se pokusila uklidnit. Pane svědku, vy odpovídejte pouze na otázky, které přijdou, možná už nepřijde ani jedna, protože v podstatě jsou zbytečné. Pane doktore? Přesně tak. Děkuji. Paní doktorko?
Já otázky mám. Tak prosím. Pane svědku, v podstatě z toho, co nyní vyplynulo na světlo, mohu vaši výpověď označit jako zaujatou? Ale to není vůbec zaujatost, to je prostě, to je prostě fakt. To je prostě fakt, protože já se strašně omlouvám za to, co teďka řeknu, ale já se prostě musím opakovat, protože jinak to nejde. Ano. Kdyby moje žena mě poslechla a bylo to, jak jsem řekl, já, tak se tady to vůbec nestalo a vůbec tady nikdo z nás nemusí dneska bejt. Ale protože moje manželka si jede svoje, mě neposlouchá, já jsem pro ní vzduch, tak se stalo, co se stalo. Se podívej, jaký jsi pro mě vzduch. Se tady o tebe soudím. Jsi tady odškodný. Aha. Za co? Za tvojí blbost, ale. Já vstoupím do tohoto výslechu. Další výslech už nepřipouštím. Já myslím si tedy, že jsme slyšeli všechny argumentace od pana svědka, od paní žalované, od paní žalobkyně. Myslím si, že není nutné takto trýznit paní žalobkyni. Mám pocit, že by si vše měli vyřešit už mimo tuto soudní síň, protože mám dostatek důkazů pro to, abych rozhodla. Jestli paní soudkyně, já už jsem stejně ani žádnou jinou otázku neměla. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování, paní doktorko? Ne, nemáme. Děkuji vám. Ne, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak v tuto chvíli prosím závěrečné návrhy. Vážený soude, moje mandantka trvá na své žalobě, neboť považuje za prokázané, že žalovaná nese vinu na vzniklé manželské krizi. Svým neprofesionálním přístupem a vlivem toho, že nepodala své klientce pravdivé a úplné informace, způsobila žalobkyni duševní újmu. Žalobkyně tak má v souladu se zákonem nárok na finanční odškodnění. Děkujeme. Děkuji. Pane doktore. Děkuji, vážená paní předsedkyně, nadále nesouhlasíme. Žalobkyně se sama a ze své vlastní svobodné vůle rozhodla pro domácí porod a přijala s ním veškerá potenciální rizika a tím pádem automaticky i vlastní odpovědnost. Má mandantka rozhodně nic nezanedbala, naopak se snažila žalobkyni přesvědčit, aby porod probíhal bez přítomnosti manžela. Má mandantka jako porodní asistentka nenese na vzniklé situaci žádnou odpovědnost. Děkuji. Tak, děkuji vám. Paní žalobkyně, postavte se. Stále trváte na své žalobě? Ano, na žalobě stále trvám. Děkuji. Paní žalovaná, stále s žalobou nesouhlasíte? Samozřejmě nesouhlasím. Tak dobře, děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé. Žaloba na úhradu nemajetkové újmy a za duševní útrapy ve výši 200 000 korun se zamítá. Za druhé, žalobkyně Lenka Žoudlíková, rozená Nedavašková, je povinna nahradit žalované Magdaléně Davidové náklady řízení ve výši, která bude stanovena v písemném vyhotovení rozsudku, a to do 3 dnů od právní moci rozsudku k rukám právního zástupce žalované. Tak, můžete se posadit, já vám sdělím krátké odůvodnění přijatého rozsudku. Jeden z hlavních důvodů tohoto rozsudku je, že tedy žalobkyně neprokázala, že by učinila souhlas pod nátlakem nebo pod vlivem nedostatečných informací. Naopak z důkazů žalované vyplývá, že žalobkyně nerespektovala přání a postoj svého manžela k účasti u porodu i jeho provedení. Slyšeli jsme z úst pana svědka číslo 2, že opravdu chtěl odejít, a kdyby paní žalobkyně na to přistoupila, kdyby odešlo od toho porodu, takže tato situace nikdy nevznikne. To znamená, že tam opravdu byla žádost manžela na opuštění místnosti, kde paní žalobkyně rodila, a ta nebyla vyslyšena. Z toho důvodu se celá žaloba tedy zamítá. Žalovaná jako třetí osoba nemůže nést následky za osobní rozhodnutí účastníků. Tak, to vše. Děkuji vám. Soud skončil, můžete odejít. Naschledanou.
Vláďa a Lenka se skutečně brzy rozvedli. Vláďa se nedlouho poté oženil s porodní asistentkou Magdou a nyní spolu čekají miminko. Lenka ale také nebyla dlouho sama. Na dětském hřišti se seznámila se sympatickým tatínkem, jemuž před 2 lety zemřela žena a zůstal sám s malými dvojčaty. Lenka se zamilovala až po uši a momentálně je vlastně ráda, jak to všechno dopadlo. Dneska už ví, že s Vláďou k sobě vlastně vůbec nepatřili. A blahořečí osudu, že to nakonec zařídil úplně jinak.